Každý divadlo teď točí film. Čau, vy jste mě neviděli. Co se za chvíli vybije? Prosím tě, pomoz mě, já bych potřeba vyřešit ty hajzlíky. Tam fungují jenom ty dámsky, a to se asi měsíc nesmí chodit, nebo co? Aha. Já to vždycky dám do bodu schůze, to probereme, jo. A nakonec se na to vždycky vysedeme. No tak jo. Jo? Nechápu, jako tak, proč je zase ucpanej? Ucpanej? A jasně, že ucpanej, protože by se tam jinak nemohlo. No tak jo. A kdy tam byla ta cedule? Jo, ta cedule. Nevazujte hygienické ubrousky. No, kurma, jsi z toho poseru, vole. Kdo tam si toho, vole, hodil, vole. Tady byla prodlužka? Natálko, prosím tě, tady žádná prodlužka v životě nebyla. Ale tohle není život, Davide! To máš naprostou pravdu. Tady je prodlužka. Ježíš, tak děkuji za pomoc, když u toho stojíš celou dobu. Tak jsme domluveni. Děkuji. Dobrý, už to dáme. Zdravíme. Zdravíme. Hej. No tak vy pojďte do obrazu logicky. Můžete začít. Vítám vás na další schůzi krizového koordinačního týmu. No já to čtu. Co? Co? No, Kakata? Krizový koordinační tým, no. Akorát, kdybych nečetl mezi řádky, no, mezi písmeny, tak to je kokot, no. Kokot? To mě nikdy nenapadlo. To kákáte. Kokot. Ale když to takhle píšeme celou dobu, ne? Co se vám nelíbí najednou, já? Mně se nelíbí, já se omlouvám, jo. Solista činohry Národního divadla nemůže být kokot, že předsedu? Já ti upřímně na Národní divadlo sedu, víš? Protože já jsem kurva hlavní hvězda dětského divadla, jestli to pořád nechápete. A my jsme 10 roků tady kokotí, proto je Kuba Kubikula. Já hraju Kubu Kubikulu a mě už se 10 roků ty dětská smějou. Chápeš to? A teď už vím proč. Protože jsem kokot. Mě teda vadí to, že je to nevyvážení, že to prostě není a vyváž v tom genderu, že my jsme tady ženy a chlapy a že kokot je mužskýho rodu. Tak já nevím, proč se jmenovat jakoby jenom podle jako chlapů tady, když je to půl na půl. A tak, tak nemůžeme být kokotka, to je taková ta zapekací miska. Je úplně blbě. No, mě spíš štve, že kokot není český slovo. To je slovenský slovo. To je slovenský, no. To je korgu toho kokoto, italský. Kokotík já rabi, mě choď do zahrady. To znám. To je kohoutku. Ne, jako jo, jako, je to kohout, jo, ale to staroslovenský slovo. Jo, najdeme ho v srbštině, chorvačtině, v lužičtině, vis lapaně kokota, jo, český etymologický slovník, Jan Rejžek. Jsem četla. No, v přeneseném slova významu, tak vidíš, prostě penis, nebo bezcharakterní člověk, jako nadávka, a tak je chorvatský avantgardní časopis Kokot. No tak mi pojďte zase do obrazu, logicky. Takže vy se budete jmenovat KKT, protože jste KKT. My taky, my ženy. Všichni jste KKT. Takže se konečně s náma budete bavit. Vy jste sice taky KKT, ale bavit já se s váma nebudu. Vy můžete být ráda, že v KKT vůbec jste,
že ten název jsem vymyslel já, vy ho prostě budete používat. A ne, že sem přijde nějaká kráva a bude říkat, že v KKB není, nebo že KKB neexistuje. To si jako myslíte, že já jsem tady proto, abych s vámi neustále, když má někdo v hlavě prostě seno, tak má v hlavě nasráno. To je snad srozumitelné. Může se klidně stát, že dojde k situaci, že ne. A možná, že naopak, jo? Ale vyberte si. Když si klidně můžete vybrat. Já vám neustále dávám pomocnou ruku. Můžeme se domluvit, můžeme to zařídit, ale sráda hlavu si nenechám. A ne od... To už vůbec ne. To se nemůže stát. Kokotě. Já s tím problém nemám.